Ahoj, já jsem Roman Štícha. Ahoj, já jsem Kuba Hudy. Jsme ze skupiny Medicí Bóni, která tvoří studijní materiály pro mediky a studenty lékařských fakult. A už jako medici jsme začali tvořit tuto knihu, které jsme dali název Lékařská mikrobiologie repetitorium. Dělali jsme ji od srdce, od mediků pro mediky. Protože nás výuka toho předmětu strašně bavila, chtěli jsme, aby bavila i ostatní. Protože často se totiž stává, že výuka lékařské mikrobiologie je prostě pro všechny takovým pouze telefonním seznamem bakterií a virů. A tomu jsme chtěli zabránit. Chtěli jsme z toho udělat trošku větší zábavu. Proto jsme text, který je systematicky rozčleněn do 10 kapitol, obohatili o velké množství obrázků, schémat a také tabulek. Doufáme, že vás výuka lékařské mikrobiologie bude bavit stejně tak, jako bavila nás. No, ať už se učíte na zkoušku z mikrobiologie, nebo jste začínající lékař, lékařka, kteří se potřebují rychle zorientovat v mikrobech, v antibiotické léčbě, ve vyšetřovacích metodách nebo klinické mikrobiologii, v této knize vše najdete a my vám ji doporučujeme. Ať vás učení baví.